Při výběru vašeho realitního makléře můžete volit z několika možností. Na trhu narazíte na makléře, který dělá řemeslo sám na sebe. Narazíte i na makléře, který působí pod velkou stabilní značkou. Samozřejmě, pokud máte štěstí, oba dva mohou udělat svoji službu perfektně. Prozradím vám jeden rozdíl. Ten oceníte, pokud vše neproběhne úplně v pořádku. Velká stabilní značka využívá reklamační řád, oddělení, které se reklamacemi zabývá, a vy jako klienti máte daleko větší šanci se dostat svých práv.